Takže čau lidi, já jsem Ondra, já vás zdravím u mého úvodního videa. Takže toto je moje úplně první video a v tomto videu bych vám chtěl říct pár věcí. Takže můžeme začít a jedna z nich je, že se mi porouchal update na Minecraft a mám tam starou verzi 1.5.2 místo 1.9.1 a protože se mi tam stal jeden problém, no a tak se mi to takhle porouchalo. No ale mám aspoň 1.5.2 a aspoň něco, takže a druhá věc je, že se mi porouchal Fraps, takže natáčím na nějakou apku, kterou jsem si našel na internetu. No a další věc je, že jsem vám chtěl říct jenom, že bych chtěl udělat co nejvíc videí na tento kanál. Budou to různé série a bude to série ze survivalu třeba a pak jsem chtěl ještě udělat nějaké ty tutoriály, nějaké vychytávky a takhle. V té jedné sérii budu hrát Minecraft normálně, jako ho hrajou třeba Jirka, normální survival a takhle. Všechno budu dělat ve videích. Vždycky to stopnu, vyhodím Minecraft a nechám to být, takže vždycky to úvod, jakoby ten začátek dalšího dílu bude úplně stejný, jako jsem ho skončil, takže nebojte se, že o něco přijdete. No a teda kdybych chtěl natáčet tutoriály, tak toho bude trošičku víc a ty série, třeba různý stavby, že bych dělal stavby třeba z TNTček a pak to různě vyhazoval do vzduchu, nebo bych prostě vyráběl různý ohňostroje nebo takhle. No a já si myslím, že pro toto video by to bylo teda asi vše, takže já bych se s vámi rozloučil a adios.